Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude z Minecraftu a to sice z hardcoreu a včera vlastně nebylo video, ale o tom až později. Přišel mi SMS-ka, ale to neřešíme. Dáme tady takhle sít, tady to nechávám takto a vrhneme se už do samotného hraní. No. Doufám, že se vám líbil můj let's play z GTA San Andreas. A je to super. Tak, trošku musíme poladit nastavení. Tak, pěkně no. No, nic moc to není, ale už to jde. No, tak tady by s váma mohli bydlet, teda zatím. Tady by to nemuselo být úplně špatné. Akorát se mi to trošku trhá. A tady by to nemuselo být opravdu špatné. Ale ještě se zajdem podívat trošku dál. Když tak, zabilo se dá vesměs všude. Ale v tom hardcoreu opravdu si není na co hrát. Ale jo, už je to dobrý. Je to dobrý, je to skvělý, protože... Jo, není to dobrý, ale dobrý. Tady tohle se nám může hodit, takže to si rovnou... Jo, takhle, nejdřív zajdem pro dřevo. No, kdyby to nějaké bylo. Tam zajdem trošku zakutat. Trošku lagy, já vím, takže to úplně stáhnu, co to bude. No, ale víš, to opravdu už nejde. No, tak moc to nepomáhá. Ale budíš, už to zase jede, tak... Občas mám FPS dropy, ale... Co mám vlastně zaplo na pozadí? Nic, tak by měly padat FPSka, ale padají. No, teď jedou třeba plynule. No, jedou. To je dobře. Já co jsem dneska dělal, dneska jsem byl ve škole. Dlouhý, ale myslím si, že je celkem dobrý den. A zítra mě čeká celkem dost těžký den. Je to tak. Chtěl bych točit vlogy. A asi možná budu mít intro. Protože prostě bylo by to super mít intro. A naučil jsem se to, tak proč ne? Samozřejmě v Movie Makeru. Tam jsem se to naučil, dělal jsem tak 2-3 prezentace a naučil jsem se to, což je určitě super. Protože tím pádem si můžu dělat Minecraft, GTA, intro a tak, to budu dělat o víkendu, jak ve 4 stanu. Ano, zítra stávám taky ve 4 ráno, ale tak pro mě to nevadí. Osobně, že stávám tak brzo, ale tak budíš. Jinak tyjo, už se bude muset celkem někde rychle zabydlet, protože už máme ten problém, už moc, ale jo, tady by to šlo asi úplně nejlíp, co? No toho písku zase nemáme úplně. Jo, já vím, co jsem chtěl. Nemohli jste mi to říct. Jinak už by asi šlo, nebo brzy bude streamovat. Zítra bude jako obvykle talk. Nebudu už tomu říkat informačka. Prostě bude talk, co bude a co nás prostě co se změnilo. Pokusím se to natočit hned. Co nejdřív, jak to půjde ráno. Aby to bylo. Já bych vám mohla pustit zvuky ze hry. Doufám, že jste neviděli takovou ulitu, co mi teď vyletěla na zvuky. Mě vždycky vylítává. Prostě ať vím, na kolik to mám. Tak, ale já mám s tím pádem stlumenou muziku v Minecraftu. Jo, ale já bych si teď mohl zesílit sluchátka. Jo, dobré. Tak už se teď omlouvám. Tím pádem, no a dobrý. Dneska mám strašné FPS dropy. A teď to pustilo i přes 30 FPS. Což je dobré. Mě
To nebaví, bože. No já chvilku asi... Já nevím, co bych tu ještě stáhl, sakra. No to teda moc nepomůže. Partikla. Žút, já už to mám fakt všechno. Už normálně vypla. No. A je to takhle to zamrzne. Já se omlouvám, ale to je fakt strašný. To se prostě seká. Je strašně, no, teď to nějakým způsobem jede. Já se přiznávám, já jsem tento hardcore už jednou natáčel. Tak a máme konečně něco na papání. Ale my jsme chcípli hlady. No, nám to teda nepřidá. Ale tak už nám to aspoň umožnilo běhat. A tady jak jsou ty koně, tak by mohla být kousek od toho poušť. Jo, ne poušť, ale... Ne, tak dobře. No, tak teď co chcem. Teď bychom se teda už mohli někde usídlit, ale... Nejdřív bych se vrátil tam na tu poušť, co tam byla. No poušť. Na ten kousek pouští, protože... Tam to bylo super, jo, FPS. S tím, že prostě... jsme tam mohli, takže tam půjdeme. Já se omlouvám, že jsem tak celkem potichu a celkem k tomu nic neříkám, ale tomu jako mi není co říkat ani. Prostě je to další Minecraft. Tady když půjdeme rovně, jako jsme měli na tu poušť narazit, ale já ještě asi nakonec budem teda tady, protože je to lepší. Jinak v únoru teda asi možná budou teda vlogy, bude spousta vlogů. Protože já pojedu na lyžák a na lyžích budu prostě točit a pak si to udělám nějaký sestřih asi pro vás jenom. Nějaký prostě sestřih, jenom kde budu já třeba, nebo okolí, nebudu fotit kámoše a tak. Teda možná jednoho, ale ten se dobrovolně do toho šel, takže toho možná, a jinak ne. A no teď je tak prostě, takže z lyžáků buď budu vícero vlogů, anebo to nakonec doma spojím v jedno a prostě dělám jakoby dvě, jeden záznam z dovolené pro mě a jeden pro vás. No doufám, že se to bude líbit. Ale tak to už nic. Tak. A teď teda půjdeme někde, pojď se podívat tu. Co je teda tady? Že za chvilku umřem na hladoháje. No to je jako zrovna, že by bylo potěšující. Musíme s tím něco udělat, takže jdeme pro něco. A teď už bychom měli aspoň zabít nějaké ty ovce, takže jdeme na to, musíme toho teď už nemáme na vybranou, teď už máme málo času. Takže jo. Jdeme na to s naším diaswordem, ne, samozřejmě vím, že je to dřevěné. Ale tak doháje, no tak pojď. Pojď třeba i ty, potřebujeme cokoliv. Ve škole mi říkají satane, nevím proč. Ale tu jedna holka mi začala říkat satane. A no. Dneska teda nevyjdou 2 videa, původně jsem chtěl vydat The Sims 3, ale ještě ne, dneska ne, bohužel. Dneska nestíhám to, jak si do počítače nainstalovat, takže to až někdy třeba později, třeba příští týden už budou, nebo o víkendu budou simíci. Se na to celkem těším, se vám přiznat, The Sims 3 jsem nikdy nehrál. A nebo jo, hrál jsem jednou s kámoškou. Kámoška byla na Skypeu a
si toho hráli The Sims. 2 vlny, ale to bude stačit. Bliká mi mobil, natáčím teprve 10 minut. Dneska ještě tak 10 minut minimálně budu natáčet a pak budu těšit do Minecraftu. Do svého single playeru. My ten crafting máme u sebe, ne, tamhle jsme ho nechali. To byla škoda. Ho tady nechat. Nějaké třeba ještě máme teda. Ze začátku je dobré si vždycky nakopat dosti dřeva, protože pak nevíte, co vás čeká. A nevím, v hardcoreu. Nějak v hardcoreu jsem měl úžasný seed, úžasné všechno. Akorát jsem debil, jak si takhle, řekl bych, spadl. A samozřejmě jsem to hned smazal to video, takže ani nevím, kde jsou řadnice a nic. A to nevadí, protože jsem v Minecraftu na single playeru taky našel poušť. Takže to už mi je jedno relativně. A teď teda tady jdeme vymyslet nějak ten náš příbytek. Musíme to stihnout do noci. Teda aspoň nějakou část musíme stihnout do noci, aby jsme neumřeli. Nebo ne, že bychom umřeli, ale pak by to bylo kritické a už teď bych řekl, že je to na hraně se pouštět do baráku. Takže teď uděláme už jen takový malinký provizorní příbytek teda. No to bude stačit, jo. Zase už je fakt skoro tma, že už se budu snažit se nějak sem přesunout teda. Okay. No už je tu místa docela dost, takže no, není tu dost místa, ale tak. Když my si vyrobíme postel, vlastně můžeme postel. Tak to jo. Když udělám postel, se omlouvám, jestli teď dám na chvilku sluchátka. No dobré. Já jsem doma sám, že nevím. Tak, doufám, že jste to ani neslyšeli. Tak, a teď se vrhneme do toho příbytku trošku víc. Když jsme ho měli krásný, že se ustí do předku. Takže hned vepředu bude sklo. To je tak ošefovaný, to jsem viděl od Petra, strašně se mi to líbí. To bude celé skleněné tentokrát. U nás to bude celé skleněné. A bude to tak pocať. Ano. Takhle. A tím pádem, když jste tady přišli, tak to byl takhle luxusní skláně na něco. Tak. To pro mě velká změna, když hraju většina peaceful a teď tady mám hrát na hard skoro pořád. Takže to bude fakt hardcore, ale já si to budu, já si to chci zálohovat. A nebojte se, když umřu, tak skončím akorát, aby mi to nebylo líto, tak prostě to chci tak. Tak, časem, kdybych našel třeba sandstone, nebo tam to stěžil, tak by bylo super tohle udělat ze sandstoneu. To možná do příštího dílu si necháme. Protože dneska budeme rádi, jak si tady tohle vykopeme. Nějakým způsobem. A už máme 23 cobblestone. Takže z toho uděláme, to je úplně jasné, pec. A ještě krumpáč. Aha. Jenomže tady zase musím spotřebovat pár dřev. Tak, a teď nechci udělat, ale chci udělat krumpáček. Neuděláme si 2. No jenomže, no máme na to všechno vlastně, takže v klidu. Tak, já si ho dám místo toho dřevěného. No ten dřevěný není špatný, ale není nic moc. Protože takhle aspoň můžu mít pěkně hned. Tak. Takže teď si to takhle. Myslím, že to tady tohle, když takhle dokopem a bude to stačit. Protože já si myslím, že větší příbytek hardcore není třeba.
Zatím teda. Jinak určitě je fajn to tady udělat pak 3 vysoký. A to bylo takové obyvatelné a ne takovou kopku. Jo, jasně, jsme chytrý. Tady, aby jsme tu měli takhle, aby jsme tu mohli skákat, že? Do stropu štěstím třeba. Ne, samozřejmě sranda, ale tak nějak. V tom hardcoreu opravdu nechci hrát za kamerou, všechno bude pěkně. Když tak maximálně to bude v nějakém svým streamu, možná někdy. Protože já budu mít nový internet, což bude určitě super, protože budu moci uploadovat víc videí a taky prostě bude víc videí jednak a bude streaming. Což znamená pro vás 2 věci, změny k lepšímu. A už bychom si fakt mohli obstarat nějaký trošku, počkat, ale my tu pec už máme. No to nevadí, 2 pece se vždycky hodí. My si mezi tím, než se nám to tady vypálí, to bude normálně asi něco přivízt. Jo, a já to musím pálit na dřevě, což teda je úplně super. Ale tak. No, to dám všechno, to dám. A vydáme si teda pro nějaké si to jídlo. Ale už to nechci až tak zabíjet. Protože nebudu furt zabíjet. A pak výsledku nebudu mít nic. Takže teď tu udělám takové úplně mini políčko. No to pojď skoč. Teď udělám úplně také mini políčko tu bude. Jenom 2 tu bude a jenom to bude prostě na bílý zatím, jenom takové mikro, primitivní. Když si udělám kopačku, kterou si zase udělat nemůžeme, takže nic. Takže to tam jdu regulárně pozabíjet. Což určitě není super, ale tak jako v tom hardcoreu se na nic třeba hrát, jo. A tu postavu si třeba na větší právě taky budu brát sebou. Jo, prostě. A sedět to prostě lepší. A taky už se blíží konec dílu. Už máme skoro nahraných 20 minut. Ale ještě ne. Až poté. Teda musím tu něco pozabíjet. Tak, no koně je mi líto. Koně je mi teda líto. A už jsem to tu teda vyčistil, no. To nevadí. Něco aspoň máme teda, nějaké, teda úplně primitivní jídlo. A vlastně příště už můžeme mít chleby. Ale my jsme si to políčko měli udělat spíš u toho. Vy mě asi neslyšíte, ale přes ty zvuky, to je jako... Protože no, dám si to tak, jak jsem to měl. Tak, pěkně. 12. To je celkem dost. Jo, není to úplně moc, ale je to celkem dost prostě. Teď tu doskáčeme a my si to políčko... Jo, ještě musíme zajít pro dřevo. Jenomže dřevo máme hned na našem barákem, což je super, ale my si hlavně musíme toho dřeva udělat tu čelní stranu toho domu. Protože jakmile si ji nedoděláme, tak to nebude nic dobrýho. Přijdou tu zombíci a budou chtít alimenty. Ne, sranda, ale tak nějak to bude vypadat. A celkem mě to straší, že tu někde jsou, ale nemůžu přijít kde, takže asi tak. Tak. Teď si tady uděláme jen tak 2 políčka. Nebudu to úplně hrotit zatím. Jen tak, ať máme na jídlo a na přivedení čehokoliv. No a jakmile se to
vypálí, tak bude konec dílu. No, protože už natáčím na mě relativně dlouho. Doufám, že vás dnešní let's play bavil. Mě teda, bych se moc přiznal, tak mě moc teda ne. Ale tak mi se líbí všechno, vy jste schovývavé publikum. Ještě se nějak dělá to barevné sklo, ale to ještě nevím zatím a to zatím ani nebude mít. Protože na to potřebujete nějaké ty květinky a to není zase takový problém si sehnat ty květinky. No, prostě uvidíme, já se nebudu hrát za kamerou, takže o víkendu někdy spíš udělám nějaký další díl, což bude asi lepší. No, takhle budu tu teď chodit jak debil, ale jo, dobré. Já se natáhnu, což je skvělé. A teď budeme čekat chvilku, aby se nám to vypálilo, aby jsme mohli mít vstup kompletní. No, to nevadí, tak pěkně. Tak, a máme to prozatím celkem primitivně hotovo. 21 nahraných minut a takže prostě je konec dílu. Takže já vám děkuji za zhlédnutí, případný like, zanechte koment nebo odběr, případně si dejte like na moji facebookovou fanpage a doufám, že se vám tento hardcore líbí. Takže